Jo, víš, tak pak otevřel na trati se zde Radslavice, povolání Mrtvník a jeho záliby hasiči. Další výstupky v té fáčku projekt má, jestli má, tak dneska si je udělá. Bude moc psát, že má výsledky aspoň zkuřený. Uvidíme, jak si povede na trati a jak moc dobrý ten jeho výsledek bude. Pavel otevřel, SDA Raslavice na trati. Tak jste správně slyšel, dva klaxony zazněly. Pavel otevřel ze Hradslavice cíli, čas 4 minuty 54 vteřin 13 setin.